Mě je dneska strašná zima, takže zůstanu v bundě. Doufám, že vám to nevadí. Mám takový jako kožíšek, takže ideální na tohle podzimní lomeno brzy zimní počasí. A vrhneme se na to. Dneska nás čekají rychlé objevy a zklamání a říkám rychle proto, protože jsem si tady připravila jenom limitované množství produktů, aby jsme tady zase nestrávili 3 hodiny, hlavně teda já, protože nestíhám, absolutně nestíhám, takže se na to rovnou vrhneme. Já začnu Sephorou. Mám tady produkty z té řady Best Skin Ever od Sephora Collection. Konkrétně tady mám Best Skin Ever Glow Makeup a Best Skin Ever Glow Korektory. Já jsem měla ten původní makeup Best Skin Ever a ten mi popravdě nepřišel nějak extra dobrý. Přišlo mi, že málo kryje, na té pleti mojí úplně nevypadal tak, jak já si to jakoby představuju u make-upu, ale viděla jsem velice pozitivní recenze na tenhle Best Skin Ever Glow a musím potvrdit, že tenhle make-up mi přijde mnohem lepší než ten původní. Je to i proto, že mi přijde, že má o trochu lepší krytí, o trochu lépe jakoby přilne na tu pleť a zároveň na té pleti vypadá poměrně hezky. On má takovou jakoby zvláštní tenkou, ale lepkavou konzistenci, ale právě díky tomu na té pleti jakoby hezky drží a zároveň je i hezky opravdu jako rozářený. Takže pokud scháníte make-up, který bude mít lehčí střední krycí, bude se dát trošičku navrstvit, ne moc, ale trošku navrstvit jde. Chcete make-up, který bude dělat opravdu rozjasněnou pleť a který bude slušně držet, bude na té pleti vypadat hezky přirozeně, byť ho teda jakoby cítíte, protože má právě takovou tu jako víc lepkavou konzistenci, bych to nazvala, ale právě díky tomu podle mě dobře drží, díky tomu jakoby hezky přilne k té pleti a vypadá přirozeně, jako když máte prostě krásně rozjasněnou, hydratovanou pleť. Takže pokud hledáte takový make-up, tak se určitě po tomhle Best Skin Ever Glow můžete podívat. Já jsem velice milé překvapená. Rozhodně je to za mě objev, protože je to po velmi dlouhý době make-up Sephora Collection, který mi sedí a který bych vám mohla doporučit. Ještě bych vám mohla říct, já mám teďka docela tmavý odstín. Já jsem vyblevla, takže teď už ho zimně nebudu moc nosit. Tohle je odstín 25N, ale pokud jste světlejší než já a máte žlutý potom, tak samozřejmě sahněte spíš po tom žlutým potónu. On mi docela seděl, když jsem byla opálenější právě po ty Dominikáně, ale teď už mi teda úplně nesedí, se přiznám, takže teď už ho v zimě asi používat nebudu, ale rozhodně mohu doporučit a rozhodně je to objev. Z té samé řady Best Skin Ever Glow tady mám dva korektory. Já si myslím, že korektor byl i k tomu původnímu Best Skin Ever, tak i k tomuhle jsou teda korektory. A já mám teda dva odstíny, které vám samozřejmě ukážu. Mám odstín 26 a 36. Ten 26 je taková krásná světlunka, která mi opravdu prozáří to oční okolí a ta 36 se perfektně hodí k té 25N, k tomu make-upu. Je to vlastně téměř totožný odstín, tak to jenom kdybyste scháněli a nevěděli, jaký odstín vybrat. Co se týče samotného toho korektoru, tak ten korektor je lehonkej. A řekněme, že možná i je trochu rozjasňující, ale teda musím říct, že mi třeba mnohem víc rozjasňující přijde samotný ten make-up než ten korektor. Tenhle korektor není špatný, dělá hezký to oční okolí, řekla bych, to krytí je takový jako střední, možná lehce vyšší střední. Není to rozhodně korektor s plným krytím, nějaký velký kruhy pod očima nebo nějaký velký pigmentace vám asi nezakryje, ale to krytí je slušný a to oční okolí dělá hezký. A hned po tom nanesení vypadá velice pěkně, vypadá přirozeně, ale já s ním mám jeden zásadní problém. Tohle je rozhodně korektor pro někoho, kdo má normální nebo masnou pleť a kdo nemá suchý oční okolí, protože že mě ten korektor pod očima lehce vysušuje. Takže za mě je tohle takový jako lehčí zklamání. Není to vyloženě zklamání, protože je mi jasný, že pokud jste mladší, pokud máte mastnou pleť nebo normální pleť a nemáte to oční okolí suchý a vyzkoušíte ho, tak vám to bude připadat jako velice dobrý korektor. Ale já jsem si právě všimla, že s tím mým suším očním okolím tenhle korektor trochu bojuje a že je vidět, že to oční okolí mám během dne suchý, i když jsem ho ráno suchý neměla, některý korektory mi to nedělají, takže tohle trochu zklamání, ale teď se teda přesunu k primeru. Tohle je primer z Douglasu Skin Augmenting Serum Primer. Multitasking Serum Primer. A je to teda primer pod make-up, který by měl být anti-aging, smoothing, takže vyhlazující, potom by měl být hydratační a sklidňující. Měla by to být prevence pigmentových skvrn a zároveň má SPF 25. Já si myslím, že ta prevence těch pigmentových skvrn je právě to, že tam je to SPF, takže vám jakoby nebudou vznikat ty pigmentové skvrny. Na druhou stranu, já jsem tenhle primer zkoušela a vy víte, že já moc na primery nejsem. Jediný primer, který jsem si teďka opravdu zamilovala, je ten od Natasha Denona.
Hygiene Skin Glass, který je naprosto fantastický. Ale vy víte, že já prostě primy moc nenosím. Ale říkala jsem si, že ho chci zkusit, protože je vlastně z té řady Skin Augmenting od Douglas Collection, která je velice dobrá, miluju ten jejich Hydra Powder. A byla jsem zvědavá, co tenhle primer bude dělat. Je znát, že v něm je to SPF-ko, má takovou tu jakoby SPF-kovou texturu. Prostě poznáte, že v tom máte nějaký ochranný faktor. Řekla bych, že je tenhle primer lehce hydratační. Nevím úplně, jestli je vyhlazující a měla jsem pocit, že mi asi trošku pomáhá s tou výdrží make-upu, takže jakoby v tom obecném měřítku to asi není špatný primer, ale já na ty primery nejsem z toho důvodu, že na hydrataci i na to SPF-ko mám skincare, takže já vlastně jako už nepotřebuju další SPF, který bych měla v primeru. A hydrataci a vyhlazení mi prostě obstarají moje předchozí skincare produkty, stejně tak ten anti-aging, takže já si jakoby úplně nejsem jistá. Pokud už máte nějakou jako ucelenou skincare rutinu a máte tam produkty na hloubkovou hydrataci, na vyhlazení pleti, máte tam SPF-ko, tak potom je vlastně možná jako trošku zbytečný používat primer s SPF-kem. Na druhou stranu, pokud máte rádi takovou tu jako jednoduchou basic rutinu a hledáte opravdu jako multifunkční produkt, tak tenhle teda rozhodně jakoby je multifunkční. Neříkám, že všechno, co je tady napsaný, dělá na 100%. Určitě to není produkt, který vám nahradí vaši skincare rutinu, ale pokud chcete multifunkční produkt, ve kterém budete mít právě tu hydrataci, to SPF-ko, zároveň pravděpodobně i nějaký jako skincare benefity, protože to konec konců je serum primer, tak asi jako proč ne, ale já prostě na ty primery nejsem, aby jsem ho teda jakoby vyzkoušela a nemůžu říct, že by s ním bylo něco špatně, že by třeba na něm se hůř rozmazával make-up nebo že by mi ucpával pory a tak dále, tak já prostě na ty primery nejsem, používat ho asi nebudu, jenom jsem vám teda chtěla dát vědět, kdybyste někdo byli na honu na primer, který umí podle všeho úplně vše. Já teďka trošku odskočím od make-upu, mám tady tři tvářenky. Já začnu touhle ve styku od značky Ilia, což je přírodní kosmetika. A tohle je takový ten multistick, kdy je to vlastně jako multifunkční líčidlo v podstatě na celý obličej. Můžete ho použít jako tvářenku, můžete ho dát na rty, na oči, prostě úplně kamkoliv. A já jsem byla skeptická, protože já sice chovám takové jako speciální místo v srdci pro produkty v tyčinkách. Strašně se mi líbí a strašně ráda si je kupuju, ale potom je nepoužívám. Ale tohle bylo velice milý překvapení a to z toho důvodu, že tohle je krémový produkt, ale který na té pleti kompletně zaschne. A díky tomu má neskutečnou výdrž a navíc ta barva je opravdu krásná. Je to taková ta přirozená, každodenní barva, kterou když si velice jemně rozetřete po tvářích, tak to dělá takový ten přirozený finish. A já musím říct, že když jsem ji poprvé zkusila, tak to byla docela jako komická situace, protože jsem šla do fitka a fakt jsem si tam dala jako zabrat. Takže celý můj make-up vypadal hodně použitě a jediný, co zůstalo na místě, a až to vypadalo nepřirozeně a úplně to zářilo, protože to byla vlastně jako jediná věc, která na té pleti zůstala neporušeně i po skončení mého tréninku, tak byla tahle ta tvářenka, takže já jsem měla úplně dokonale, tak jak jsem si to rozetřela po těch tvářích, vidět tu tvářenku a zbytek toho make-upu byl takový jako napováženou, ale tohle teda drželo, takže já můžu potvrdit, že má absolutně skvělou výdrž. Takže pokud scháníte na takový ten lehčí make-up, na takový ten basic make-up, že si dáváte jenom korektor, tvářenku, ale zároveň chcete, aby vám to teda potom opravdu vydrželo celý den, tak tohle mohu doporučit. Tenhle odstín se teda jmenuje At Last a je to taková jakoby přirozená, tlumená, růžová mauve bych to nazvala, je to moc hezký odstín, dá se nanést jemně, dá se nanést i ve větší vrstve, rozhodně se dá navrstvit, ale taky s ním můžete udělat opravdu jenom takový ten nádech barvy. Tohle je velice příjemný překvapení, rozhodně objev, rozhodně se podívám, jaký další produkty má značka Ilia v nabídce, protože tohle multifunkční líčidlo mě velice mile překvapilo. Ještě bych teda mohla říct pár slov k tomu nanášení. Samozřejmě nehodnotila bych kladně, kdyby se nějak špatně s ním pracovalo, s tímhle multistickem. A to rozmazávání jde úplně jednoduše, můžete na to použít prsty, můžete na to použít štětec, houpičku, úplně cokoliv, nedělalo mi fleky. Ta aplikace byla opravdu jako jednoduchá a hezky se mi s tím pracuje, takže tak. A pak tady mám dvě pudrové tvářenky, co je vtipný, tak se to teďka prostě sešlo, že vlastně úplně všechny tři. Tyhle tvářenky i ta ve styku mají strašně podobný odstín, což mi přijde jako by fakt vtipný. Každopádně já mám tady od značky Tarte Amazonian Clay 12 Hour Blush. Mám ji v odstínu Captivating. A jak můžete vidět, tak i ten odstín je právě dost podobný. Je to taková jakoby
růžová, ale s takovým jakoby mauve tlumeným podtónem. Je trošičku výraznější, má trošičku víc takový jakoby meruňkový v sobě, bych řekla, než ten styk od Illy, ale je to taky takový prostě hodně přirozený odstín. Tahle tvářenka má teda takovou, jako řekněme, střední pigmentaci, opět pokud chcete opravdu jenom velice jemný tváře, jemný nádech té barvy, tak opatrně a nějaký ne tak hustý štětec, spíš nějaký volnější štětec, aby se ta barva hezky jako rozprostřela, ale ta tvářenka je taky dobrá a musím říct, že má opravdu velice, velice dobrou výdrž. Je pravda, že ty Amazonian produkty od Tarte opravdu dobře drží. Já jsem s tím jako velice spokojená na to, že to je pudrová tvářenka, který se přece jenom mají tendenci ztrácet poměrně rychle a zejména pokud si dáte jenom trošičku, máte tam opravdu jenom trochu toho pigmentu, tak potom nemůžete čekat, že to bude za 16 hodin vypadat stejně jako ráno. Ale tahle tvářenka drží opravdu skvěle i právě v tom menším množství. Ten odstín je krásný, krásně se rozmazává a na pleti vypadá velice přirozeně. Má takovou jako neprášivou texturu a zároveň hezky přilne k té pleti, takže tohle je za mě veliká spokojenost. Jsem si k tomu přivonila, ale vůně nemá žádnou, protože si prostě nemůžu pomoct a protože ty další produkty tak voní, třeba ta Let in Bloom paletka. A do třetice tady mám tvářenku od Huda Beauty, je to teda Glowish by Huda Beauty a je to Cheeky Vegan Blush Powder a já ji mám v odstínu 02 Caring Coral. A byť je to teda Caring Coral, tak opět bych řekla, že ten odstín je víc mauv než korálovej. On tam má takový jako korálovej základ, ale na těch tvářích je podle mě mnohem víc jakoby do fialova. Má prostě takový ten mauv podtón. Jsem si je dala takhle vedle sebe, asi vám to i svočnu vedle sebe, takže to právě teďka vidíte, že ty tvářenky jsou si opravdu hodně podobný. Dokonce bych řekla, že na to, že ta Huda má v názvu koral, tak je mnohem víc fialová než ta Captivating od Tarte. Je to tak, jmenuje se Captivating. Každopádně, kdybych si z těchto dvou pudrových tvářenek měla vybrat favorita, tak je to rozhodně ta Huda, která má úplně stejně skvělou výdrž. To znamená, že pokud si prostě ráno nanesete, večer stále vidíte na tvářích tvářenku. Taky má takovou jako neprášivou konzistenci, nechci říct jakoby krémovou, i když vlastně po té paletce Natasha Denona si můžu dovolit říct, že tohle je v podstatě krémová konzistence, protože to nepráší, má takovou tu prostě neprášivou hebkou konzistenci a naprosto božsky se mi rozmazává úplně dostracená. Ta manipulace s touhle tvářenkou je opravdu velice jednoduchá a všechno se tak jako krásně do sebe rozpustí, vypadá to opravdu pěkně, navíc ta výdrž. Tahle tvářenka je opravdu jako neskutečná. Za mě určitě ochloupek lepší než ta Amazonian Clay, aby to teda není tvářenka, kterou já bych si sama asi koupila a nelíbil se mi na fotkách ten obal, tak v reálu vypadá poměrně pěkně a Nicole Hess mi říkala, že má ten bronzer, který vypadá úplně stejně, akorát to není tvářenka, ale je tam bronzer a říkala o něm úplně to samé, co já vám teďka tady říkám o téhle tvářence, takže já si asi budu muset koupit ten bronzer a vyzkoušet ho, protože ta tvářenka s ní se prostě pracuje tak jednoduše. To prostě musí zvládnout úplně každý a vzhledem k tomu, že se v podstatě rozmazává sama a na těch tvářích vypadá opravdu pěkně a navíc vám ještě vydrží na těch tvářích, to je vlastně jako úplně ideál pro jakýkoliv začátečníka, kdo se třeba nechce trápit s produkty ve styku, kdo to nechce aplikovat prsty a tak dále, tak tohle je naprosto bezvadný. Pokračuju s make-upem, který mám dnes na sobě. Já už jsem ho vlastně podle mě měla i v tom minulém a i v tom předminulém videu, respektive to minulý a předminulý video jsem točila v jeden den. Takže pokud jsem v jednom z těch videí říkala, že tam mám tenhle make-up, tak jsem ho měla v obou těch videích. Každopádně mám ho teda na sobě i dnes a je to tenhle Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting Foundation SPF 30. To je právě to, co jsem říkala, pokud máte nějaký SPF ve skincare, pak si na to dáte ještě vrstvu make-upu, tak potom asi není úplně potřeba ještě tam dávat další SPF-ko v primeru. I když věřím, že se určitě najdou i takový z vás, kteří řeknou, že čím víc SPF, tím lépe SPF. Rozumíte mi? Nicméně, aby se teda vrátila k tomuhle make-upu od Shiseido, tak ten má vyšší střední krytí, dá se pěkně navrstvit. Neřekla bych, že se dá navrstvit úplně do úplně plného krytí, ale dá se navrstvit do hodně velkého krytí, to znamená i pokud máte na té pleti nějaké nedokonalosti, tak s tímhle make-upem zakryjete. Ten make-up se krásně zapracovává, dělá velice přirozený ten finish, na té pleti je lehonkej, navíc jsou tam i skincare benefity, protože značka Shiseido se právě ve všech svých produktech
produktech snaží skloubit tu skincare část a tu make-upovou část a taky tu krásnou aromaterapeutickou voňavou část. Já jsem vám o tom vlastně víc povídala v tom minulém videu, tak už to tady zbytečně nebudu rozebírat. Každopádně tenhle make-up je skvělej, velice dobře se mi s ním pracuje, podle mě vypadá na té pleti krásně přirozeně. A pokud tam jsou i ty skincare benefity, což věřím, že u značky Shiseido budou, tak tenhle make-up rozhodně můžu doporučit. Ta výdrž je dobrá, asi mi nedrží tak dobře jako třeba Estée Lauder Double Wear nebo jako Dior Forever Makeup, ale ta výdrž je v podstatě celodenní a pokud s ním nejdu cvičit, tak mi na té pleti vydrží, takže tohle je za mě veliká spokojenost a mám s tímhle make-upem pocit, že si dávám takový ten jako, jak bych to řekla, takový ten víc jako skincare produkt, že ten make-up opravdu jakoby nechává tu pleť pěknou a že i když se potom večer odlíčím, tak třeba není vysušená nebo nepotřebuje extra dávku hydratace, aby dohnala to celodenní nošení make-upu, tak je tohle rozhodně objev. A díky tomu, že teďka vlastně zkouším nějaký produkty Shiseido, tak jsem si vzpomněla, že jsem si koupila takovou tu pěnovou tvářenku Shiseido, takže jsem vytáhla i tu a rovnou je zkouším spolu, takže tohle rozhodně objev a rozhodně doporučuji omrknout. Pokud vás láká značka Shiseido, jsem se lekla, že mi to nenahrává, no tak to bych se šla zabít. A já teda se značkou Shiseido budu pokračovat. Mám tady tenhle štětec, já strašně ráda zkouším štětce. Tady na něm není napsaný ten název, ale je to takový ten jako kabuki štětec, je docela hustý, těch štětinek tam je hodně a je v podstatě dorovna střižený, i když má trošku zkosený ty okraje. A na druhé straně je ta hrozně vtipná gumová želé věc. Já jsem s ní zkoušela zapracovávat korektor, ale za mě je pořád lepší štětec nebo prsty, takže se přiznám, že tuhle část úplně nepoužívám, ale možná je tady nějaká make-up artistka, která mi třeba poradí, na co by tohle mohlo být jako opravdu výjimečný. A na druhou stranu, pokud si nechcete špinit prsty, tak třeba ten korektor si s tím zapracujete úplně v pohodě. Nebyl s tím žádný problém, ale já mám prostě raději jakoby dotek na té kůži, chápete mě. Tohle žele je takový trošku zvláštní. A co se týče samotného toho štětce, tak ten je báječný. On jak je opravdu jako hodně hustý a má hodně jemný štětiny, prostě flat top kabuki štětce. Mně se s tím ten make-up zapracovává v podstatě jako úplně sám. Já to úplně miluju, protože během pár krouživých pohybů máte ten make-up zapracovaný, protože ten štětec je docela velký. A nejenom, že se ten make-up zapracovává rychle, ale uděláte to i bez šmouh, takže jakoby okamžitě máte prostě hezkou tu pleť s tím make-upem. Netrvá vám to dlouho. Já už ho teda používám, takže je trošku špinavý, protože jsem ho dneska ráno taky použila. Samozřejmě jsem ho používala i několik týdnů předtím a tím pádem vám můžu říct i pár slov k tomu mytí. Vzhledem k tomu, že ten štětec je syntetický, tak nepředpokládám nějaký lámání nebo vypadávání štětin. Zatím drží dobře, ale myla jsem ho asi dvakrát nebo třikrát. Ale co musím říct, tak z něj ještě pořád i po druhém nebo třetím mytí vytéká trošku červená voda, takže se nelekejte, já si nemyslím, že by to něčemu vadilo, ale pokud by vám to vadilo, tak vám to raději říkám, že vlastně při mytí, jak je ten štětec červený, tak ta voda z toho při tom mytí je červená. To je jen taková drobná poznámka pod čarou, ale jinak ten štětec je vynikající, vynikající. Je určitě lepší než ten flat top od Morphe, který přece jenom má takový jako ne tak jakoby poddajný štětiny a jak je má kratší, tak to není ono na takový to jako rychlý krouživý zapracování, tenhle je na to bezvadnej, stejně tak jako můj dlouholetý favorit, Bobbi Brown Full Coverage Face, o tom už jsem mluvila spoustakrát, proč se mi to s ním dobře dělá, on má jakoby delší ty štětiny, má jich hodně, ale zároveň jsou takový jako hezky pohyblivý. Tohle je přesně ten případ, takže taky doporučuji, pokud se vám ten štětec líbí, tak s ním zatím, říkám zatím, protože samozřejmě nevím, jak bude vypadat po roce nebo po dvou, ale zatím jsem s ním velice spokojená, takže rozhodně hodnotím jako objev. A mám tady ještě jeden objev od značky Shiseido a mám ho taky dneska na očích, já už jsem ho taky měla párkrát ve videu a už jsem vám vlastně tuhle tušku ukazovala i na fotce u mě na Instagramu, takže mě případně sledujte i tam, aby vám neunikly žádné novinky. Je to tahle burgundy tuška Shiseido Micro Liner Ink a je tedy v odstínu, nebo já ji mám v odstínu 10 burgundy, mají i jiný odstíny a je to opravdu velice, velice ten tonká mikrotuška ve vínovém odstínu, vypadá naprosto božsky teďka na podzim, já jim mám vlastně, já jsem si ji minule dávala jenom na tu spodní linku a teď jsem si dala okolo celých očí a jsem s ní neskutečně spokojená, protože mi neskutečně dobře drží a nikde se nerozmazává, já to raději zkontroluji, protože víte, jak to je, zákon schválnosti, řeknu, že mi to perfektně drží a pak zjistím, že jsem to měla rozmazaný až na čele, každopádně ne. Já jsem ji vlastně nahoře rozmazala s burgundy odstínem z té paletky Backstage od Dioru, z té burgundy, taky jak jinak.
A stejně tak dole, že já jsem vlastně aplikovala tu tušku a pak jsem ji trošku jakoby rozmazala tím burgundy odstínem, aby to nepůsobilo tak jako ostře a taky, abych to trošku zafixovala tu tušku, ale ta tuška opravdu perfektně drží. Musím říct, že veliká spokojenost tou vydrží a myslím si, že to vypadá krásně a tohle je za mě úplně božský podzimní odstín. Jinak ta tuška je opravdu tenunká, takže s ní můžete udělat i docela precizní linku a je vysunovací, ale takový ten systém, že jakmile ji vysunete, tak ji už nemůžete zasunout zpátky, takže opatrně při tom používání, tudíž ani já vlastně nevím, kolik ty tušky tam ještě mám, kolik už jsem jí spotřebovala, kolik mi tam zbývá, což je jakoby jediná nevýhoda, ale na druhou stranu takhle to má spousta tušek. Ona aspoň ta tuška vevnitř zůstává čerstvější a taky si jen tak nezlomíte, protože si dáváte větší pozor při tom vysunování. Takže vlastně to, jak dlouho mi tahle tuška vydržela, vám dám potom vědět v nějakých spotřebovaných produktech, ale zatím teda veliká spokojenost, jak s tou vydrží, tak s tou aplikací, já se tady možná klidně trošičku přidám. Já mám hodně uzavřenou tu spodní linku, respektive nemám tam takový prostor na to malování a jak vlastně tu spodní linku nebo vlastně to spodní víčko mám jakoby vtočený dovnitř, tak tam nemám za prvý moc prostoru a za druhý už je to vlastně v podstatě v oku, takže mi na tom jakoby jen tak nic moc nedrží, takže já úplně nehodnotím tu výdrž na té opravdu jako vnitřní lince, ale hodnotím tu výdrž, když si tu linku právě takhle dám okolo toho oka a asi se prostě vrátím k těm tuškám, jakoby takovým těm rozmazaným, kouřovým, protože začíná se mi to líbit čím dál tím víc. Uvidíme, jestli se propracuju zpátky k černý, ale každopádně tahle vínová je teď můj podzimní favorit. Poslední dva produkty dnešního videa začneme pozitivně, skončíme negativně, jak je mým dobrým zvykem. Mám tady tuhle řasenku, která už je špinavá, nechápu, jak se mi to za nějakých 14 dní používání podařilo, ale chtěla jsem vám tady jenom ukázat tu Big by Definition, o který jsem právě mluvila, už jsem si ji koupila po druhý a chtěla jsem vyzkoušet, jestli je pořád tak stejně skvělá, jako když jsem ji měla poprvý. A je, můžu potvrdit, že tohle je báječná řasenka za rozumný peníze, protože to je Sephora Collection, dělá krásný řasy, vůbec neslepuje, takže nedělá ten wow efekt hned na první přetření. Musíte tu aplikaci párkrát jakoby opakovat na těch řasách, aby nabyl ten objem a ta délka. Řekla bych, že to je spíš prodlužující řasenka, byť se jmenuje Big by Definition, tak bych řekla, že dělá spíš jako velký řasy, než tlustý řasy. Chápete mě? Každopádně tahle řasenka je úplně báječná právě proto, že neslepuje vůbec, dělá opravdu černočerný dlouhatánský řasy, dělá i trošku toho objemu, ale zároveň i perfektně drží a navíc teda není vyloženě drahá, takže tohle je taky takový můj tip na levnější řasenku a vím, že pod tím minulým videem už mi právě spousta z vás psalo, že ji taky máte a že je skvělá, že potvrzujete moje slova, za což jsem ráda. A někdo mi tam dokonce psal, že nahradila jeho Chanel řasenku. Já jsem Chanel měla jenom takovou tu, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, že má nějaký francouzský název, La Revolution, myslím, a je to ta, která má ten kartáček tisknutý na 3D tiskárně a mně jako nepřišla nějaká úplně. Tohle je mnohem lepší. A co tady mám jako poslední, já jsem si koupila ještě jednu řasenku, protože jsem taky chtěla vědět, jestli mi i po roce, dvou, třech, já si popravdě nepamatuju, kdy vyšla, bude sedět stejně tak dobře. A já nevím, co se stalo. Já jsem tuhle řasenku milovala. Je to teda Diadyl Magnet od Benefitu. A já jsem ji naprosto milovala. Ale jakože já jsem si říkala, to je jedna z úplně jako nejlepších řasenek ever. Ale já jsem si teďka po nějaký době zase koupila. A ta řasenka dělá pořád opravdu jako neskutečně krásný řasy. Jako ten efekt, který dělá, ten jen tak jako zatím něco pro mě osobně nepřekonalo. Dělá přesně to s řasama, co já miluju. Takový ty velký, dlouhý, černý, zahustí. Dělá vlastně to samé, co tahle. Ale dělá to ještě hustější a ještě prodlouženější. Ten efekt je božský. Ale mě se začala rozmazávat. Já nevím, co dělám špatně, a to bych dokonce řekla, že jsem ji používala v době, kdy jsem měla tu pleť masnější, než ji mám teď. Mně se prostě teďka rozmazává, mě ta řasenka nevydrží, mě se obtiskává na to horní víčko, obtiskává se mi i na to spodní víčko, takže byť je tahle řasenka úplně skvělá, mě to úplně trhá srdce. Já možná zkusím nějak víc jako fixovat, dát si víc pudru okolo těch očí a jakoby zabránit tomu maštění nějakým primerem nebo něčím, protože se mi ji nechce hned dát pryč, když jsem si ji teďka koupila novou a nově jsem ji otevřela, ale já bych ji teďka už znovu nedoporučila, protože mě se teda začala jako brutálně obtiskávat, respektive rozmazávat vlastně tam, kde se mi řasy dotýkají toho víčka. Možná to právě bylo tím, jak jsem tenkrát měla ty kratší řasy, přece jenom už mám nějakou etapu prodlužující se na řasy za sebou, tak možná jak jsem měla jakoby krátký řasy, že mi nedosáhly na to víčko a teď jak mi povyrostly po těch všech asi 30 sérech, co jsem za ty roky zkoušela, tak
že jak se mi teďka dotýkají, tak se mi prostě rozmazává, ale teď už bych ji s klidným svědomím nemohla doporučit, byť teda ten efekt, který dělá, je krásný. Možná, pokud víte, že máte jako prostě extra suchou pleť a nemastí se na vás nic, tak asi jo, asi budete spokojený. Nebo pokud víte, že se vám prostě řasenky neobtiskávají, tak tahle jako dělá božský ten efekt, ale já ji mám prostě během dne potom rozmazanou nahoře i dole a to prostě asi úplně není to, co chceme. A já doufám, že se mi podařilo splnit to, co jsem říkala na začátku tohoto videa, že si dáme rychlý objevy a zklamání. Uvidíme, až to se stříhám, jaký bude výsledný čas. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, já budu velice ráda, když mě podpoříte palcem nahoru, když mě začnete odebírat. Můžete mě sledovat taky i u mě na Instagramu a už se blíží Vánoce. A pro mě víc, než si myslíte, protože nejenom teda, že už nakupuju vánoční dárky, samozřejmě, ale i protože já se teda jako chystám na ty vlogmas stejně jako v loni. Jestli mi tam někdo napíše, že to dělám kvůli penězům, tak přijedu a vlastnoručně ho zaškrtím. Protože kdybyste věděli, jaký já z toho mám nervy, jenom si na to vzpomenu, že budu muset natáčet video každý druhý den, respektive bude muset vyjít video, jako jsem to dělala minulý rok, každý druhý den zhruba. Já to totiž určitě nezvládnu, jako každý den video, protože prostě dvě děti a dvě práce, respektive dvě děti, oficiální práce a potom tahle práce tady, tahle práce. Takže rozhodně neslibuju video každý den, ale myslím si, že bych mohla zvládnout stejně jako loni právě video jednou za 2 až 3 dny. Myslím si, že minulý rok jsem jich v prosinci vydala 21. Byla to teda pro mě challenge, ale mě to zároveň strašně bavilo. Mě bavily ty vaše reakce, bavilo mě, jak vás to baví a jak prostě jste mi psali strašně krásný prostě komentáře, že se mnou teď tam manželovi něco spadlo vedle, zase to je klasika. Jak jste mi psali, že vás to se mnou baví a že u mě pečete a odpočíváte a že to byl prostě takový předvánoční relax a já bych vám to chtěla dopřát znova a navíc mě to naplňuje pozitivní náladou. To natáčení takovýchhle videí, ale doufám, že to zvládnu, protože mám pocit. Já vlastně jako nevím, jak jsem to jako dokázala minulý rok. Já vlastně jako nevím, jako jak se to stalo, že jsem to prostě zvládla, protože já toho času fakt nemám moc, takže uvidíme. Každopádně já už si právě dávám v hlavě dohromady, i když vlastně nevím, proč říkám v hlavě, já jsem si to začala psát normálně regulérně na papír, dávám dohromady seznam těch videí, které jsem vám naslibovala za ten uběhlej rok a nebyl na ně čas, tak teďka na ně bude čas, protože přece jenom mi nezbyde nic jiného, takže ta room tour nebo respektive flat tour, protože jste chtěli prohlídku tady u mě v bytě, to video o vlasech, který prostě já nevím, proč nejsem schopná sednout a natočit vám to, ale to taky plánuju, potom opět budeme hodnotit vánoční kolekce, protože prostě to musíme samozřejmě a já nevím, co tam mám všechno ještě napsaný dalšího prostě videa, který jsem, moji sbírku kabelek, to taky bylo velice žádaný téma u mě na Instagramu, že chcete vidět moji sbírku kabelek a já jsem říkala, že nevím, co o nich budu říkat, že vám jenom ukážu a řeknu, to je moje kabelka, co mám o ní říkat dál, ale psali jste mi, že vám to nebude vadit, že přesně tohle to chcete, takže i tohle video by mělo přijít na pořad dne, jestli máte nějaký tipy, co byste třeba chtěli vidět neobvyklýho u mě, tak mi určitě můžete dát vědět a já už se nebudu vykecávat. Byla jsem to konec konců já, kdo říkal, že spěchá a s váma se už rozloučím na tomto místě, popřeju vám krásný den a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Luci, můžeš klidně mluvit trochu pomaleji. 3 vteřiny navíc už nikoho nezabijou.